No tak idem, Achille. Chodź. Dost. Pane? Zvolení, dávej si přestávky. Jinak přestane další rány vnímat. Ano, pane. A tady se nám vrací chrabrý kapitán Phoebus domů z dlouhých oválek. Návrat přesně podle rozkazu, pane. Máte velmi dobrá doporučení, Phoebe. Očekávám to nejlepší od válečného hrdiny vašeho kalibru. Budete spokojen, pane, slibuji. Ovšem, víte, předchozí gardový kapitán mi do jisté míry připravil zklamání. No nevadí. Vy jistě vybičujete své muže k velkým výkonům. Děkuji. Bude mi opravdu... bude mi ctí, pane. Paříž prožívá své nejtemnější chvíle, kapitáne. Pouze pevná ruka může ochránit slabochy před zhoubným svedením na scestí. Na scestí, pane? Pohleďte. Cikáni. Žijí mimo hranice zavedených pořádků. Jejich barbarské způsoby probouzejí v lidech nejnižší pudy a tomu musíme zabránit. Povolal jste mě z války, abych pozatýkal kartářky a věštkyně? Na skutečnou válku vidíte přímo pod sebou. Celých 20 let jsem pleně zasvětil péči o cikány. Důkladné. Ale přes všechnu mou upřímnou snahu se stále množí. Zřejmě mají v našem městě někde bezpečné útočiště. Takové hnízdo. Říkají mu prý dvůr divů. Jak s tím hodláte naložit, pane? Odpověď je velmi názorná, pane. Začínáte se mi líbit, kapitán. Můžeme? Vzhůru za povinnostmi. Navštívil jste někdy lidovou slavnost, kapitán? Ani se nepamatuji, pane. Pak to pro vás bude jistě velmi poučné. Pojďte.